Naprosto neuvěřitelná informace se dnes objevila v případu únosu miminka Strmic. Holčičku měl někdo z jejich příbuzných vyměnit za dům se zahradou v Německu. S tím přišel německý deník Bild na svých webových stránkách. Rodina takovou zprávu popřela a ohradila se proti tomu i česká policie. V Trmicích prezident Václav Klaus se dnes zastal policejního šéfa Petra Lessyho. Pozval si ho na Pražský hrad kvůli sporu mezi policií a politiky o údajném ovlivňování policie v kauze nákupu letadel CASA. Vše sledovala reportáž. Šílená několika kilometrová jízda v protisměru na dálnici, která nemohla skončit jinak než srážkou s protijedoucím vozem. Takovému dramatu nevěřícně přihlížela rodina v americkém Mississippi. Bezohledného piráta silnic i celou nehodu natočila. Policie požádala sněmovnu o další vydání poslance k trestnímu stíhání a je jim opět David Rath. Podle policie je totiž spojený s dalšími třemi případy podplácení. Více už. Na českopolské hranici se před zhruba 2 hodinami střílelo. Z polského Zavidova se snažil do České republiky s ukradeným nákladním vozem uprchnout zloděj aut.